Kameru. Thank you.
chi deve? No, spischia me se lo so io, grazie. Alle tifre se no. Thank you.
Love you.
Šlapete pro štěstí, jo? Jo. No. Já to prohrám někomu. Thank you.
Dobrý den, kdo to je? Tři králové! Tři krále! Kam jdete? Jak se jmenujete? Tomkovi! Tomkovi! A co tady dnešně dělám? Oslavama! Yes, výborně! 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 Více rádi? Otevřím hodinu hudu! Či páni, či vodka, kohý, kdo bude vládnout? Aha. No vodku. Já no mám piver, vodku. Co mám jim tu rád je? Tu ráda piver. Co jim tu máš? Vodu. Každá leden. Prejedej druhá nevím. Pozor, ty nám tady víš pagel. Hodně štěstí, ať máte krásný život, dlouhá léta a jste spolem do živoště. Pozor! Postante, zvihněte čiže, na zdraví, štěstí, dlouhá léta,
ženichovi a nevěstě. Hodně lásky, hodně štěstí, hodně sexu, a jim to má, a jim to vydrží do životě. Mezi písemny našeho bratřeva Reneho. To je skupina Safari Civila z Reneho, jeho život. Vete, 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 vete
Myśmy.
Já jim polipu, jo? Tak počkáte, jdu to dělat. Takhle? Takhle, jo. U nás. Na Slovensku. V Kanadě. Co nás jsi sundala? Thank you.
Thank you.
čas.